Strana 22, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte, a je tady další matematický diktát na násobení a dělení. Takže v tuhle chvíli vy musíte počítat rychle násobení a dělení. Takže zavřít oči a jedeme. 6x6, 6, 36. 32 děleno 8, 4. 8x9, 72.

nestíhali jste, no tak s tou násobilkou něco zkuste udělat. Teďka otevřete oči, na ty poslední tři příklady to musíte vidět. Takže podívejte se na příklad, nezapomeňte, co se počítá dřív, jestli, nás, jestli závorka nebo násobení a dělení. Tak jedeme na to. Čtyřikrát závorka 71 minus 66. Rovná se 20. Závorka byla 5. 4 x 5 rovná se 20. Závorce 85 minus 53 děleno 4. Rovná se 8. Závorka byla 32 děleno 4 rovná se 8. Poslední příklad. V závorce 80 minus 74 krát 7. Rovná se 42. Závorka byla 6 krát 7 rovná se 42. Tak, podíváme se na řešení pro jistotu. Už se nám stalo, že tam byla chyba. No, je to správně. Ještě jednou, tu násobilku, ta musí jít rychle, protože ji budeme v budoucnu hodně a hodně potřebovat.